Taky ten Noša rozšavrá o funkcích Arma 3, ať jsou ty dobrý nebo špatný. A tentokrát si ukážeme balistiku, která byla hodně přepracovaná a je hodně, jak bych to řekl, promakaná. Aspoň něco. Jo. I když to má furt své nedostatky, je to celkem impresivní systém. Takže, Krigu, ty si nech normální útočnou pušku, já si vezmu kalibr 50 a nějakou pistoli, jo, ať máme jakoby většinu ráží. Měl Takže... jsi si ještě radši protitankovku. Tak jestli chceš, viď? What the fuck? Proč jsem se takhle debilně rozběh? To pak já vím. Takže links. Rechts. Ano, rechts, links. Tak, ty jsi se za takový z náboju. Tak, a máme tady několik objektů různých typů, pak vyzkoušíme ještě vozidla a tak dál. Hlavně 30... Obyčejnou pušku si myslel 556 nebo 65. No. 556. No to mám, no. Dobrý. Pak 65, to jsou ty ne, iránský. To můžeme vzít potom. Ne, to je Mexiko. Jo. No, tak to když tak potom. Surprise. Oh yeah. Dal jsem tady pár různých takových kravin. Zkus střelit tady skrz tu zeď, Krigu. No tady. Jaký to tak kulka neprošla? Trochu z dálky, ať je to vidět, ta čára delší. Neprošla, protože je to prostě moc tlustý. Na rozdíl od toho, já ty čáry vymažu. Na rozdíl od toho třeba tady kalibr 50. Už prošla, jenomže nabojnice nebo kulka prostě ztratí momentum a rychle spadne. A teď se Craig zabije. I don't think so. A nechal, proč jsem právě udělal animaci, jakože něco přelejžám. Přelejžám. Ale dej mě taky nesmrtelnýho, než tady začneš dělat nějaký příkusy. Ale no tak. Ale pak ten skript na to vymazání těch linií nebude fungovat a akorát myslím zrušíš FPS, takže... Ty vole, jak běhám. Jdem na to, pojď. Ty nohy. Nečo na mě. No, tak pojď, hej. Yes. Zkuste třeba tady střelit skrz ty. OK, to nejde. Dobrý, už nemusíš. Jo, parik prošlo. Ajo. No dobře, jedna. Se nevytahuj. Ty bys mohl vážně trefit nějaký ty terče možná. Tak jo, tak to Je ono se zkusím. pod tím terčem ještě odrazilo, ale letělo to ještě dál, ty vole. Já, tak nějak takhle ještě. Ne. Přesně vedle. Tak ono to, pro tě to základnou toho terče, odrazilo se to těsně za ním a letělo to ještě dál. Tak jak víte, tak ty 50 kalibrový nábojnice projdou přes dva nebo přes tři ty kmeny, přes víc už, no přes dva, přes tři už ne. A dál tady máme nějakou dřevěnou bednu, tak to asi prostřelíme všichni. To druhý už přes kreslo, druhý už ten neprošel se.
Nope. Sakra, to je nějaká hustá bedna. Ale tak, takhle ten roh, ten už prošla jedna. Jo no, přes ten roh už to jde. Co tady ty cihly? Bohužel. No, to je poctivý materiál tohle. No, tak jsem si taky chtěl do takovýhle vrstvy cihel. Ok, stůj. Co zkouším. Vystřel párkrát. Třeba jednou stačí, no vystřel prostě. Tak. Smazal jsem je? Ne. To je divný, protože když je ten namířen, tak se tam ta akce objeví po druhý. Já vím, protože já jsem ji dával i tobě, tak no. Máš jedno. Neprojde. To je zajímavý, že tady ty trubky ani nejsou udělané jako to, ty objekty. A neprojde to tím. Mně už pomalu dochází munice. Tak tady ty projdou až na poslední, no tak skoro všechny. Tak palety testovat nepůjde. Nebudem. A tady je nějaká vrtačka. To nejdivnější na tom je, že to s ní ani nehne. Jinak bych ji dostřelil na kusy. No, tady potom máme třeba sudy. Tady ten je prázdnej, tady v tom je hlína. Ne, počkat. Tady je odpad, tady je písek a tady je voda. Tak uvidíme, jestli to na to má nějaký účinek. Já vezmu normální pistoli. Pane bože, ani tím sudem to neproletí, jo. No tak tady to už, jo. Tím moc tím. Ano, ale tím moc tím už to neprojde. Tady písek v tom je. To projde. Odpad. Taky. Voda. Taky. A hele, prošlo ti to tím železným? Jo. Tobě? Jo, taky. A tady tím to neprošlo. Empty. To si až prdel. Chyba. Jo, teď jsi mu dal, tyjo, to si bude pamatovat na do smrti. Hele, mezi tím jste hránu, to nám nikam dopadne, USA nám vyhlásili válku. Jo, kontejner, schválně, ten by měl mít dvě stěny jenom. A tím to prošlo. A co takhle na dílku? To už ne. Vidím, jak se to tady odráží na té druhé straně, už to neprorazí. Din, din. Tady ty generátory, já to už jsi zkoušel? Ne, tady je menší kontejner, to bude asi to samý. Ty vole, to ještě letí. Ty, dokonce ta moje prošla. Počkej, zkusíme tady tu. Už ne. Ano. Tak, pytle s pískem. Ty by to už z principu zadržet měli. Na pistole. No tak jo, zkus to ty. No, taky to zastavilo. Tohle to už ne, no. Tak 50 nezastaví moc věc. Těch se tady máme. Zkus tohle. Ty vole. No počkat, ale počkat, když se takhle lehnu a budu střílet rovně,
Jo, tak to proletí. A tohle? A první... druhou tu už to neprorazilo. No, zkus hezko. Tak to asi ne, no. Ty vole. Tak to by měla být kravina, když je to plný písku. A, no. Snad neprorazí, ne? Hezko normálně. Já bych neřekl teda. Já nevím, oni by tě odstřílej kalachama RPGčkama. Jo, no to ano, tak taky kolik talibanců má 50 kalibrový pušky. Nevím, každopádně mě se to odrazilo tady od toho ostatního drátu a doletělo to až do toho terminálu. Hello. Kytary ty jsem ještě neskoušel. Já se jdu pro náboje, tak mezi tím... tam něco vykoumej. Vykoumal jsem, že mi to neprojde žádný z barelu. A tak jdeme dál, máme tady ještě... Ty vole, ono to neprojde ani to posranou tou paletou. No tak to tvoje. Hele, já jsem to trefil přímo do té mezery. Ale tak to projde. Tak to zkus vzít 6,5. Tu katybu. To je 6,5. Aha, a jo vlastně, já to zapomněl. Tak pojď dál, tady máme ještě to. Generátor. Tím to moje projde, tím se to potrzoval, tělo to až za to, boink. To no, měl střelit tam, auto. Tamhle hemta jsem trefil. Tak papundekl, to musím vzít i koltem tohle z toho. Jej, ono to projde. A už byste nebyl toast. No. Píše mental. A tady. Já to spravím. Kabinet. Postav se za to. A teď byste byl to už. To je jasný. Zkus tohle tu. Proč by to nemělo? Ne, tak. A pokladnu? Pokladnu to jako moc neprošlo, no. Prošlo. To mě neprojde, jo, ale chcíplo to hned potom. To mě neprojde vůbec. A jedna prošla. Jo, ale tím to projde. Tím stolkem. Tak jo, vem si nějaký náboje. Sebou. A půjdeme se konou do kavaly. Co tam? No, si to nějaký, na nějaký barák jako normálně, že jo, ne to, ne. Mhm. Tady vezmu. Geriol. Ne, já se. Co taky na svom magazínu? Víš, tak jsem do baťohu ještě tu pušku nějakou jinou ráži. Jsem to. Třeba já to, se, třeba já... tu ostřelovací, tu americkou, teda tu NATO. To je 408, tak. Já si vezmu MK20 ještě jeden krám takový. Mám vrátit Cčko, protože potřebuji, aby to bylo co nejkratší. Zase tohle nepotřebuji. Už. You did not see that coming. Já zkusit ještě tlumič, jestli to nějak bude ovlňovat ten. Jo. Jo, ale zahodím většinu těch titánových raket, protože mi zabírají víc místa než jakákoliv zbraň. M320 si mám vzít ještě, jo. No, třeba. Aha, ta už se do baťu ale nevejde. Tu zahodě na zem, snad se tam bude vejít, protože já si hodlám vzít ještě jinou zbraň.
Tak, ale než se tam vypravíme, tak vyzkoušíme asi obrněná vozidla, co? Můžem, proč ne? Hello? Tak jo, tak používáme teď nejnovější verzi tohohle skriptu. A jo, když už máš ten plome, tak vyzkoušíme tady civilní auta. Nejdřív. Jo, tak počkej. Staržil se svojí municí. I wonder. Tak sniperku si neberu, no. Jo, já s ním prostřelil 3 auta. Ne, 2, ve třetí mu se zastavilo. Lol. Zkusím to z druhé strany od hatchbacku. To jsem prostřelil 3 a pak už to zarazil, pak už to naletěl do země. Ne, počkat. Jo, pak se to zarazil do zdi. To zdi už to neprošlo. To už by bylo divný. Ale když takhle střelím skrz motory, aha, tak to se odrazilo. Tak to proletí skrz 3 taky. A třeba motor nákladňáku už to zastaví. A mě ty kary neodpališ. Tak když třeba střelím tady do cisterny. A tak to zadrží. Ale třeba dveře už ne. Kdyby tam někdo seděl, tak to oběma provrtlá nohy. Mimochodem, já to tady opravuju, jo, ty auta, aby to tady všechno nepobouchá, aby se do té kavaly měli čím jet. Tak jo, děláme střih a uvidíme se za chvíli v kavale. Vážně to nevidíš? Nope. Well, fuck you too. No není to vidět, tak pojď zase rolu. I will make the sacrifice. Zero fucks are given that day. Tak jo, jsme v kavale a ukážeme si penetraci těžších vozidel a ještě ostatních proti třeba kurovám a tak dál. Tak vem toho čítách. Yes. Já vezmu třeba tady tančík. Tak a tady hned, tady jenom to otočíme, tady jak je ten. Tady jak jsou ty baráky. Například, když já tady vezmu tu, tak já to třeba neprorazím, že jo, protože ne to, ale kdybych vzal. Já brdy, to jsem prorazil. No tak tady ale všechno nezničí. Počkáme, ten tank nemá kulomet? Ne. Jo. Má to jenom ten...
50 nahoře. Nech toho. Neportuj se do mě. No. Čekaj, já se tam dojdu podívat, jestli to střílí skrz to. Jo. Tak, teď zkusíme třeba tady ten 30mm kanon, jestli to kolik to prorazí baráků. Možná by se tím vzít protitankový. Já tady. Jeden, dva... Ty vole, nějaký protili do třetího. Do čtvrtýho. To budou asi ty protitankový. A do pátýho už ne, protože si trefil schody. Jo, tak... To je ruská kvalita, no. Ale já do toho baráku vlezu a ty tam začneš střílet skrz to. Já vymažu tady ty stopy. Co v prvním patře, já jsem v přízemí. Interesant. The fuck? Co? Interesant. To je německý jako interdusting. Jo, takhle, hele, když jsi nestřelil do těch schodů, tak to proletělo až do... Raz, dva, tři, čtyři, pět... Ne, tak do pátýho už ne. Ne, do pátýho, protože tam byla ještě ta garáž. No byla, no. No dobrý. Stop. Si prohlídnu své dílo. Tady jeden proletěl tam na konec ulice. Protěl tady nějaký prvníma doma třeba barákama, ale proti ještě jedním barákem a letěl ještě potom. No, tak to ano. A jo, zkusím 50. Pochybuju. No, jedním dvou barákama to proletělo, tím prvním a tím třetím tady tou kraní a pak to letělo mimo. No já to vidím, že se to tady zarazilo ve futrech teda. Tady. Jo, to, tak to je možný. Já jsem to už smazal. Jo, hele. Do dalšího baráku to ale už neproletí. Tak asi budu střílet jenom skrz jednu zeď, ne? Ano. Jo, jdeme nahoru do toho. Yes. Aha, ono to tady ne to. Sorry, na balkon. Au. You jelly Battlefield. Hele, ale když se koukám od tím, jak to proletěl, to zní, to je jako fakt z Battlefieldu. A. No, vedle. Please excuse me. Ty jsi právě zničil barák. Sniperku. Jo, jasně. Fakt? Teď ještě když jsi jde to střílet, jak to stálo? No tak dobrý, tak hele, to máme... Hele Bobičum, sousedí nemáte nějaký lepidlo, nám se to tady trošku rozpadlo. Drdndn. Jdeme zkusit nějaký... Pojď, zkusíme... Pojď do toho dalšího baráku. Čítach. No, to můžeš i potom po natáčení ti něco ukážu tady, jestli na to nezapomenu. Už zapomenu. A tak... To teď tady blbne s tou balistikou, ne? Tak to do toho videa patří. Ne, ale tam jsou v těch barácích jako jenom je v okno. A ve druhém je jakoby na tý samý, jak jsou vedle sebe na prý, jak tam je zeď, jo? Jo, to už ale... jsem viděl. No a to je jako ono, nebo? No to je to, co jsem chtěl říct, no. Čekat, pohyb je moc mainstream. Pane bože! Kde? Počkej, stoj. Proletí, že to třeba věží? Jo, proletí úplně v pohodě. A jo. To jsou protitankový, ne? No. Teďka tu s haječkem běží.
No, nabity MPT. No. No, dobrý, ono se to, ono to no, vystřelí ještě párkrát. Ne, ne. Ale jenom v věži, ne těma zbraněma. Jakoby za, no, zatím, no tam. Stejně ne. Jo, hele, to už lítá. A nějaký vybuchují i potom. Ne, asi. Au! Neřekl bych, že to je potřeba komentovat. Wait, wait a second. To už neprolítává, ale ničíš mi tím FPS. Jo, počkej, ještě než toto, zůstaň tam. Počkej, já to musím vyčistit. Pane bože, už to nedělej. To jsou jenom dva, to není nic. Počkej, až se rozptýlí kouř. Yes. Hello. Schválně si ne. To tebou proletí, jo, trupem. No tak můžeš. Počkej, jaká? Trochu doleva se otoč. Tvoje levá. No, to je moc. Doprava. Aby se měl čelem ke mně, jakoby k tý hlavní. Ještě trochu. No, dobrý. Jo, proč to tak zhruba někam pod mojí věž? Jako mě trochu to proletí. Tak se nehejbej potom, ať to můžeme to prozkoumat. Já když nabiju HEčka, jestli... No to nic to udělá. Nestříle za stolik. Ona to strašně zpomaluje hru, ty čáry. No, teď vystup. Ale já koukám, že ono i v normální hře je ten problém, že to promítá ten, že to promítá ten crosshair před tu zbraň. U té kobry. To je třeba tady to Zafiru. A to, takže tady tím videem to skončíme, když se potom uděláme nějakou druhou část, nebo ne. To tady tím to skončíme to video, protože by to zase trvalo 40 minut. Takže se uvidíme příště a... No, ten systém potřebuje ještě trochu doladit, jako třeba ty barely s vodou a takovýhle to. Ale still better than Battlefield. No, no, tam není penetrace žádná snad. No ale jo, tam se dá tam to, co se dá zničit, tak se dá penetrovat. Pokud ne, tak to nepenetruješ. Jo, tak to je dobrý. Že jo, taky si myslím. Tak se uvidíme do dalšího videa. Čau. Čau.